Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video opět o zákonu přitažlivosti, o energiích a o zrcadlení. A já bych tady chtěla dneska vám dát nějaký impuls nebo nabídnout jiný úhel pohledu na tu situaci, kterou tady máme. Nějaký podnět k zamyšlení. Zákon přitažlivosti spousta lidí zná a spousta lidí s ním pracuje na té individuální rovině, kdy třeba se učíme hledat parkovací místo, tak si to jakoby vizualizujeme si to pracovní, to parkovací místo, nebo v myšlenkách si řekne, mám tam parkovací místo, padne mi na semaforu zelená, chci novou práci, tak myslíme, že máme tu novou práci, jak se v ní cítíme. A když se nám to povede, tak to jako my jsme šikovní a umíme prostě s tímhletím pracovat, umíme narábět s energií a se svojí myslí. A když se nám v životě stane něco, co se nám příliš nelíbí, tak samozřejmě tam ne. To se nás netýká, to my v sobě ukrytý nemáme, venku jsou všichni prostě debilové, protože tohle není možné, aby my jsme v sobě měli. Jenomže ono to je prostě zákon a on nefunguje ani na 50, ani na 60, ani na 90%. On funguje na 100% a funguje vždy. A já bych teda tady dneska nechtěla mluvit o té individuální rovině, o tom, jak si tvořit svůj individuální život, ale právě o tom, jak tím přispíváme kolektivně a jak to souvisí třeba i s tím, co se tady v tuhle chvíli děje, nebo co tady dneska máme. A možná si řeknete, že jsem se jako úplně zbláznila, že prostě válku si přece nepředstavuje nikdo. Válku jako nikdo nechtěl, to prostě, takhle to prostě není. Všichni tady chceme žít v harmonii. A jo, tak to je. Tak to určitě je. Ale právě ta realita, kterou tady žijeme, tak je tvořena naším vnitřním světem. A tady bychom se každý měli podívat hezky, zhluboka, do svého nitra, co tady vlastně tvoříme a co potlačujeme. A úplně na to stačí třeba příklad, že když dáme příspěvky na sociální sítě, tak kolik z nás je autentický. Kolik z nás, ale většina, to prožene nějakým filtrem, aby to bylo přijatelnější. Upraví si texty trošku, jako to dobarví, aby to bylo zajímavější, aby to jako táhlo. Aby jsme měli ty lajky přece, protože tohle nikdo nevidí. Tak to trochu zakamufluju, trošku budu lhát, trošku s těma lidma budu manipulovat, abych od nich získal to, co já chci, to, co potřebuju, aby mě udělalo dobře. Připomíná vám to něco? I tahle energie se totiž někde musí odzrcadlit. Stejně tak, jako my ukazujeme jenom to hezký, to jako líbivý, to, co je pro nás přijatelný, protože většina z nás nedokáže sama sebe přijmout, ani sama sebe přijmout takový, jaký jsme. Furt nám na sobě něco vadí. A to, co je nepřijatelný jakoby pro nás, nebo to, co si myslíme, že je nepřijatelný pro okolí, tak to jako potlačujeme, ukazujeme to hezký a tu temnou stránku, takový to fuj, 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 to si dáváme do krabice, tam to hezky jakoby pěchujeme a jenomže ta krabice má nějaký obsah, jenomže jo. A jednou to prostě přeteče a pak co ta krabice udělá? Prostě vybuchne. A když si vemte, kolik z nás tu temnotu, tak jako se hezky utemovává do těch svých krabic. A protože to je energie, která se nemůže ztratit, změní jenom tvar nebo formu, tak ona pak prostě musí někde vybuchnout. Stejně tak, jako
My jsme vzdělávaní v tom, jak se máme chovat, aby to působilo dobře. To znamená, ne aby jsme byli autentický, ale aby jsme lhali, abychom něco získali. To znamená, opět manipulujeme. A připadá nám to normální. Připadá nám normální lhát, manipulovat, prostě ničit svoje tělo drogama. Ale to všechno je energie války. My v podstatě bojujeme. My bojujeme sami se sebou. Jo? My bojujeme s těma, který máme nejradši. My bojujeme i v tom případě, že prostě mám někoho ráda, ale je blbý mu to říct. I tohle je boj. Jo? A přijde nám normální, například normální, že je blbý někomu říct, že je mi s ním dobře. To nám je blbý. To nám je blbý tohleto. Jo? Ale úplně v pořádku nám přijde bejt s někým, s kým prostě jako v podstatě nejsme rádi a co nás nenaplňuje. To znamená, s ním válčíme. Takže nám tohle přijde normální. Nám přijde normální lhát, manipulovat. Nám přijde normální být ve vztazích, ať už v jakýkoliv. Abychom z toho jenom jakoby vycucali. Jo? My chceme získat, jako my nechceme dát. A tohle všechno se nám musí odzrcadlit jako žitá realita v kolektivu, abychom to viděli, abychom se podívali do toho zrcadla. Většinou se díváme do zrcadla a říkáme, ale jako to není jako můj obraz. Jakoby, a ukazujeme na ten obraz v tom zrcadle a chceme, aby se změnil ten obraz. A nechápeme, že to je naše nitro. Protože tohle my nechceme přijmout. A pak to logicky někde musí vybuchnout. A tyhle ty malé války, které prostě my vedeme se sebou nebo prostě i s těma nejbližšíma, tak jako furt je to energie války. A je to prostě stejný, jako když kape voda do hrnci po kapkách, tak prostě jednou přiteče. Tak to prostě je. A když se na to podíváme z tohohle úhlu pohledu, tak bychom se mohli zamyslet, jak to můžeme změnit. Jak to já na té individuální rovině můžu změnit? Jak můžu třeba míň lhát, můžu se míň přetvařovat, můžu třeba se přestat stýkat s někým, s kým mi není dobře. A ne se s ním stýkat a přetvařovat se, protože pokud tohle to dělám, tak ve mně probíhá vnitřní boj. A opět prostě bojuju. A ta energie boje se prostě musí jako odzrcadlit. My tady máme spolupracovat, my tady máme spolutvořit. Místo toho tady spolu bojujeme. Spolu se nepřijímáme. Když se někdo nechová podle toho, jak my chceme, tak my jsme schopní ho prostě nenávidět. My jsme jakoby schopní říct i svým dětem, když se nechovají tak, jak chceme a jako zrovna prostě máme špatnou náladu, tak i dětem jsme schopní říct, já tě asi zabiju. A my to v tu chvíli myslíme jako úplně vážně. Stejně, jak jsem mluvila o tom, že bojujeme v těch svých stazích, tak my to považujeme za normální. My považujeme za normální mezi sebou bojovat a nutit vlastně sami sebe, ale vlastně i ty druhý, aby to s náma sdíleli. A přitom vlastně můžeme říct, já tady chci žít v harmonii, to znamená, dávám svobodu sobě, ale dávám ji i tobě. Protože prostě mě už tohle nenaplňuje. Ale místo toho my se snažíme nasoukat se do formy, aby jsme byli přijatelní. Což je znásilňování. My znásilňujeme sami sebe. Ale pak ukazujeme venku na to, jak je to hrozný. A aniž bychom prostě vůbec se nad tím dokázali zamyslet. Stejně jako plný sociální sítě prostě jsou války. A my dáme prostě tlačítko sdílet.
A vůbec si neuvědomujeme, co sdílíme. My sdílíme válku. Ale my máme na výběr. My můžeme sdílet, že jako já jsem prožila prostě úžasný den se svým partnerem, byla jsem prostě s kamarádkama, jsme si užili krásný prostě odpoledne, byla jsem prostě se svý rodinou a bylo to prostě hezký. I tohle můžeme sdílet. Vždycky prostě vždycky máme na výběr to, co sdílet chceme. My tady chceme žít hezký život, všichni to říkáme, ale to hezký, jako, tak to sdílejme. Sdílejme to hezký, žijme to hezký. A pokud to tady prostě uděláme, tak to tady budeme žít a bude se nám to odzrcadlovat. Jo, ale jako pokud to tady prostě žít nebudeme a rozhodneme se šířit a sdílet jenom tyhle ty věci, tak co se nám asi odzrcadlí? Prostě jako to, co sdílíme, to, na co myslíme. Takže jako samozřejmě, pokud chceme tady mít válku, tak ji sdílejme. Ještě víc. Jo, pokud prostě, a víc ještě bojujme. Víc ještě prostě k tomuhle prostě přidávejme ty polínka svý energie, prostě z té naší životní energie. To je naše životní energie. My se svobodně rozhodujeme, čemu ji budeme dávat. My se vždycky můžeme rozhodnout, můžeme si vybrat, co chceme sdílet, co chceme s druhými prožívat, co chceme prožívat sami se sebou, jestli chceme být v harmonii, a nebo ve válce. Ale měli bychom mít možná na paměti, nebo myslet na to, že tady je mnohem větší síla a mnohem větší zákon, než náš mozek prostě vůbec pochopí, který nám každou tu myšlenku vrátí s mnohem větší razancí. A že opravdu prostě náš reálný svět je náš pohled do zrcadla. A že my nemůžeme změnit ten odraz v tom zrcadle. My můžeme změnit pouze to, kdo stojí před tím zrcadlem, a to jsme my. To jsme my, každý jeden z nás. Zkusme právě v této době tady šířit to, co tady chceme žít. A platí vlastně pořád jedno a to samé. My tady žijeme to, co žijeme. Takže pokud chceme žít harmonii, tak bychom měli žít harmonii. A pokud tady žijeme to, co se nám nelíbí, tak bychom si ale měli uvědomit, že tohle tady žijeme taky. Vždycky. Jenom to nechceme vidět. Jenom to v sobě potlačujeme. Nechceme to ukazovat. Jenomže a ukládáme si to do ty své krabice. Jenomže prostě ono se nám to prostě musí ukázat. Musí. Protože je to zákon. Tak. Mějte se hezky. Přeju vám hezký den, abyste si ho užili pokud možno v radosti. S lidmi, který máte rádi, pokud máte někoho, koho máte rádi a neřekli jste mu to, tak mu to prostě řekněte. Protože tohle bychom měli právě v těchto dnech sdílet a šířit. Mějte se krásně.